Zdravičko, dámy a pánové, porazili jsme zbytky Leviatana, byl to celkem zahul, ale teď už se snad nevrátí. Nicméně musíme ještě vysunout anténu, aby jsme nějakým způsobem měli komunikaci s okolní lodí, která nás možná zachrání. Ale kdo ví, vlastně tady ta možnost, že nás vůbec zachrání, je velice malá, ale přesto to zkusíme. Tak jo, dělej dlouhý dosah, samozřejmě, anténová signál a všechny věcičky. Jo, funguje to. Aha, oni už ho otevřeli. Čene, kurva. To z ní děláš prdel, kurva drat. Ta skurvená loď do mě normálně narazila. To jsou parchanti, a tak asi jedinou možnost ani neměli, oni totiž to ani u nich ani nikdo neřídil. za všechno může Chen, kurva drá ten parchant. Co se kurci taky má stejí to dělat? No, that's what I was telling you. I found an executive shuttle on the crew deck, intact. And the log says that shuttle's missing its singularity core. It can't get us home. Wait, maybe it can. If the Valor's singularity core is okay, I could salvage it. Install it on that shuttle, we're fucking out of here. Where's the Valor now? It's near comms. Keep us stable. Isaac, I'll grab a suit and EVA onto the Valor. Meet me there. We'll find that core together. Let CEC clean up their own mess. I'm saving what I can. No dobrá, Hemonde, půjdeme s tebou naprosto v pořádku, klidně společně. Ale když to tak vezmu, tak přímo na ta malinkatá nehoda, co se jim právě stala kvůli Chenovi, nebo Chenovi, jo, já už fakt takhle to nechápu. Jedná se o to, že to je jeho chyba, Hemonda, přesně tak. On Chena, to je jedno, prostě tato cápka, našeho kolegu, tak toho právě vyhodil on do vesmíru v tom modulu. Ve skutečnosti je to prostě a jednoduše jeho chyba, bohužel, co se dá dělat, počkej, kudy má jako, jo, tamhle nahoru, okej. Lezeme, někam, prostě někam, musíme někam lézt. No jasně, že jo, přímo do té lodi, musíme jít na Valora. Doufejme, že někdo přežil, aspoň jeden jediný člověk, třeba tam budou mít i nějakou funkční vysílačku, možná, nebo to bude taky funkční ještě loď. Až na to, že to pořádně narvala teda, takže myslím, že rozhodně nebude nějaký způsobem. Třeba to najdeme Chena. Je tady náš kolega. A chapter 8 hotovej. Achievement hotovej. Je tady. Zatím ho nevidím, takže by to měl zatím v pořádku. Toto bude vybrat, 100%. Ale ty se tam v tuhle chvíli nedostanu, dobrá. Tak jo, zachráníme to, dělej. Dem, jsi tady kamaráde. Neříkej, že on proměnil ještě ostatní, to by byl trošku větší problém, ale OK. I s tím bych si poradil. You haven't let us down yet. No jistě, my to vlastně můžeme v pořádku tuhle věc nějakým způsobem zaevidovat, teda zneškodnit, v poje. Takže našli jsme samozřejmě velitele samotné této lodi. Je to jenom naprosto k ničemu, takže asi tady způsobem. Třeba najdeme našeho kolegu. A samozřejmě, oni tady mají velké, velmi dobré věci jménem kredity. Jak já mám rád kredity. Nemáte náhodou kredity? Ale mají kredity, no jasně, že jo, kurva drát. Jen mi to dejte všecko, je mi jedno, kolik toho je. Klidně, i kdyby to byla stovka, blbá stovka, ale oni tady mají 1200, to je zlatý důl. Oni koukám, že tady byli kompletně všichni v tady těch oblekách. Ale úplně, nebo to je ten samej? Absolutně netuším, ale v většině případech, co víme, tak mě jeden z takovejhle těch parchantů, přesně takovejhle, vypadal úplně stejně prostě jako ten velitel, nebo něco na ten způsob, takový jejich kapitán. Měl takový ten speciální bílý oblek, který tady mají kompletně všichni, takže absolutně nepoznáte, který z nich je velicí, který je normální kolega. No jasně, že jo. Úplně všichni mají ty bílé obleky.
Stoprocentně, ale toho našeho kolegu, teda přesněji řečeno našeho bývalého kolegu rozhodně najdeme. A nazdárek, kurva drát, ty hovado, to si mi děláš prdel. To si ze mě děláš prdel. Čekaj, jde nějaká zbraň? Zabij ho, kurva drát. To si děláš ze mě prdel. Oni mají nějakého pořádně silného zmetka takhle. No jasně, že jo, on je strašně rychlej. Aspoň, že jsem na něj z začátku hodil stázy, jinak by bylo, když tak by bylo po mně. Kurva drát, jsme si naučit tady zbraně správně rychleji tasy, protože tohoto zbraň by byla mnohem efektivnější. No to teda kurva, jsou rychlí, ty svině jsou mega rychlí. Já jsem ho viděl, jak mě prodoběhl během pár vteřin a to bylo jen tak, takže jsem ho zkusil sundat. Tak jo, dobrá, musíme si ještě chodit hlavice, to půjde nad tím spolutatím výtahem, jenže já to zkontruji i tady. Tady to vypadá mnohonásobně šťavnatěji, hlavně na součástky a na zásoby. Co tam to je? Jo, tam nic není, tam jsem si říkal, že by tam mohlo něco být, ale ono v žádném případě tam nic není. Tak pánové, všichni nemáte buď ruce nebo nohy, já mám pocit, že ten nebude mít... ten má všechno, jsi živej, kámo? Ne, bohužel, ten bohužel živej není, ale stačil nám nahrát audio záznam. Tak toto byl velitel. To je slabý slabko, ty krásu, ani netuším, že nedokáže sundat jednoho mimozemšťana až na to, že to nebyl mimozemšťan. Teda jako, teoreticky jo, ale je to prakticky náš kolega, který je ve skutečnosti biologického normálního původu člověk právě, jenže ono, veškeré ty jednotky, které jsme zatím sundali jakožto nekromorfský zmrdi, jsou vždycky ty lidi, jakož nic jiného asi ani nejsou. Tak, jeden úzel přímo pro nás. Mizíme, musíme tyhle dělice zneškodnit, tady se nebudu zdržovat, tady nejspíš... kompl rozhodně nebude fachat, počkat, co to... Jo, jasně, že bych nějakým způsobem vybíral. Kurva drát, počkat, tady samozřejmě budeme možná muset vyměňovat nějaký způsobem pak baterky, jen do tuhle chvíli. Ty zmrde, já tě viděl. Co takhle využít, co já vím, tohle tu zbraň. He? Jsi mi sundal moji havadinu, to je moje elektřina, ty zmrde. Jsou parchanti rychlí, no jo. Oni chtějí, že to nefunguje, víte to, co funguje, teď to není modrý, kurva drát. Parchant vyzničil baterku. Tak jo, kamaráde, to jsi vysloužil pořádnej výprask, kde seš? Kde seš? Zmrde, vole, no jasně, že jo. Oni zdrhaj, já musím využít tady tu svinčinu. Tady seš, ty hovado, ale já mám tohle připravenou hovadinu, koukej. Počkej, já nemám teď dostatek nábojů, škoda, to je jedno. Kde seš? Jo, ono vás je víc, a kurva, já mám taky náboje, to je v prdeli. Za co, dělej, žádný kapitán, ty voz, vidíš, prdel. Tady je ten sviňák, který, no, držu. Ty držu, no, to je rozseky, jo. Ty tu končečiny, tady toho zmetka, zastřel, rychle. Dobrý. Tyhle ty svině za všechno můžou. Tyhle ty svině. Jak já je nenávidím, tyhle ty, které je přeměňují ještě. Během toho chodu jejich ještě. Aspoň, že nepřeměňují tyhle ty kolegy. Aspoň je jedna z těch výhod. No ano. Tady jich mohlo proměnit celkem dost hodně. Kdybych ho nezastavil, byl bych tady dozajista mrtvolnej. Ale to je stoprocentně. Tak počkej, tady se ještě taky vybereme. To je takem dost slušný, ta zbraň, tu musím vylepšovat. Až na to, že já mám dosi dvoje vylepšení pro tady ten plazmový řezák, ale v žádném případě jsem ho ještě nepoužil. He? Vypadá to, co to je jako nějaký parchant, nebo já fakt nevím, to je ten, ví to? Já se radši nebudu v žádném případě ani koukat, protože fakt netuším, jestli to je nepřítel, nebo jestli to je normální člověk. Nebo jestli to je nějaká hrouda smetí, nebo ničeho prostě, a jednoduše budeme radši pokračovat dál. Mr. Clark? Hello? I must speak with you. Who is this? Kdo to je? Dr. Terence Kine. The Ishimura's chief science officer. I studied the marker for the church. I'm done talking to unitologists. But the planet won't rest until the marker is returned. You can't leave. Watch me. My ho raději zničíme. To jo, vole. Prej vrácená. To je fakt vtip tohoto, fakt, že jo. Tak, nahodíme tam řádnej
Úložiště, prosím pěkně, hezky na devítku, no jo. Tak, mizíme. Dobrá, rozsekáme. Ale taky se tady všechno musí dělat samo. Máme tady další rychlouny. Vypadá to, že je celkem všechno v pořádku, zatím pro jistotu. Tady potřebujeme doplnit elektřinu, nebo alespoň pro zatím ještě nemusíme, ale 100% budeme muset, co to je? Vidím zmrda, hnedka tamhle schovaného, zatím nikdo není v zádech. Já se zvědě až prděl, kamaráde, ale mám tvého kamaráda. Počkej, tohle to taky zajímavá lidička, to chci. Ale počkej, tohle taky, kredity, ale tohle to chci. Já bych ti odprásknul tvého kolegu. Kurva drát. Tak tohoto dělat asi nemám. Bezvadný, zdá se, že nemám odstřelovat. No dobrá, tak jo. Odpálil jsem se, moje chyba, teď už se to nestane. Budu je zabíjet tak, abych neodpálil tu sračku jejich. Dobré vědět, kurva drát, všechno vybuchující, jelikož všude se nacházejí různé rakety a všechno. To mě mohlo napadnout, bezvadný. Tak jo, budu využívat jejich skurní šípy. Jeseš. OK, už se to štránuje, jdeš, jo, pojď. A takhle, správně, zkysi ho rozsekej. Teď ještě tady toho kolegu, přesně do ksichtu. Tak je to správně, kurva drát, se musí netka využít tím způsobem. Ty vole, ty běž. Hej, tohoto chci, ale ty kamaráde, ty půjdeš sem takhle hezky dozadu. Ty tu hezky opatrně položím, abys mi náhodou nevybuchnul tam, kam potřebuju. Jo, jasně, potřeba elektřina uvolnit, blablabla. Dobrá, nějaký způsobem budu muset rozhodně tady to uvolnit, takže co, jak to je? Je tady nějaký správný postup, nebo to prostě musím rozsekat? Vypadá to, že to budu muset prostě jen rozsekat, tak jo, prostě to rovně rozbiju. Vypadá to, že je to naprosto jednoduchý v tuhletu chvíli. A poslední ještě na druhé straně, což by mělo být přímo tady. Pohoda? Je to v pořádku? Mělo by to být dobrý, ne? No jasně, že je kurva nestabilní. No, vypadá to, že to bude trošku větší oříček, než jsem si úplně pětkrát myslel. Musím to zneškodnit, ale kurva drát, já jsem zničil kompletně všechno. Není ještě to na stropě? Náhodou? No, kdo ví, tady se prostě jedná o to, že možná do toho musím střelit, ale to rozhodně dělat nebudu, jelikož to tady jinak odbouchneme. No. Odsud vylezle tady hovada, to víme moc dobře, tady v tom je elektřina, hele, to ten si vlastně potřebujeme to zasadit. Tak to tam dáme. Ať to funguje vlastně, ať jsme naprosto v pořádku, tak počkej. Dej to tam. Dobrý, v pořádku, teď už to můžeme deaktivovat. Je to uvolněný, vypust to někam do prdele, odpal to, ať to tady není. Tak a teď co jako, je to sakra nestabilní, takže by se si právě pro mě to bůhku nepůjď tam, nebo tady. Jo. Můstek varován, všechno tohle sto? Díky bohu. Skurvná atomovka. No jistě, že jo, já ho právě ukradnu, jako kdyby to bylo úplně naprosto v pořádku. Tak, ale počkat, já budu muset nějakým způsobem zachránit to jádro, které tady někde bude, takže to budu někde zchrastit. Jenže 100% tady budou nějaký zmrdí rychlí, že jo? Že jo? Mně je to jasný, ale tohoto chci. Díky, já to tady asi ukládat možná budu muset, ale já ukládat to teď nebudu. Pro jistotu to tady zatím ukládat nemusím, vysoce právě pro mě tady nejspíš cípnu, ale... No jasně, tohle ten zmetek, skurvenej. Hezky nohy, kamaráde, hezky nohy. Jen se neboj o své nohy, nemej strach. Tyhle ty svině, které se rozpadávají, tohle ten zmetek se rozpadává, já vím. Já ho znám, tohoto zmetka, v klidu. Ještě jeden. Pro jistotu, kdyby nebyli mrtví, a jsou všichni mrtví, ne? Není ještě jeden přežil, kurva drát, Parchant jeden. Dobrý, myslím si, že už je mrtvej, myslím, že to už schytal celkem řádně. Tak kamaráde, ještě z tebe nějaká lékárnička padne, to všechno vybereme, nějaký kryty, jelikož to tady nesmím tak nechat. Správně, potřebuji nějakou, budu muset využívat spíš tu plazmovou pušku. Jelikož mám ještě celkem dost nábojů, celkem, když to tak vezmu, celkem dost do ní mám. Co?
Hej, já tě slyším! Kurva, teda ty svině, nějakou skubenej, a vidím, slyším tady toho zmrda. Jo, ano, jasně, že jo, já mám speciální úpravy. Ano, jen to nevodním způsobem nedá. Kurva, teda ty zmrdi. Přebíjej, přebíjej! Joj, kurva, joj, nastřel ty zmrdy, nastřel ty zmrdy. Co sakra rychlý, co blbnou ty vole. Prostě zastřel. Potřebujeme ty jednou ruce, skurvený ruce, střílej někam do prdele. Bojím se sakra seka jako svině. Dobrý? Udupej toho zmrda. Ještě jeden. Kráso, jak jsem říkal, že mám dost nábojů. už nemám. Paráda ty vole, fakt že do prdele jo. Kolik mám těch nábojů, kolik mi toho zbylo? Čekaj, takhle se to neukazuje. 147. Kurva drát, ale mám sakra hodně pil, měl bych je využívat. Tak jo, budu využívat pily. Jsou mega mocný, tak proč bych je nevyužíval? 1500? Tady někdo nešetřil, oni brali s sebou absolutní nejlepší věcičky, které můžou vůbec sehnat. Čekaj, já bych možná měl brát s sebou tady tu věc, velkou věcičku, jelikož je to velice mocná zbraně, že kdyby náhodou bych ji využil, tak by to nebylo úplně od škody. Tak, očkej, na munice jako svině tady je, co to kurva? He? Jako aktivovat střelnici, jako jo, aha, vy tu máte připravenou střelnici samo o sobě. Lol. To je červený, jak to, že to teda nejde vybrat, teď jsme totálně ve zbrojnici, měli by tady být totálně nejlepší zbraně a všechno. A oni ani dodali takový bejty, jsou zmrdi. Ačkej, co to je? Okej, tohle nic nebylo. Nějaký parchanti na ně vystartujou, někde z rohu, 100% se může stát cokoliv, ale budu doufat, že nějakým způsobem se na mě nic nevystartuje, i když vidím furt tyhle ty zasraný, jak se tomu říká, ventilační šachty. 100% z nich vždycky něco vyvlítne, jenže to je pravidlo číslo 1 v téhle hře. Okej, tak jo, nějakým způsobem musíme ještě tady ty věci aktivovat, zkusíme to. Budeme se tak muset jít trošku jinak, aktivujeme tohoto věcičku. 3, 2, 1. A vyjdou i oni? Jo, aha, já mám střílet proti těm zmrdům. Dobrá, ale na to já kašlu nějakým způsobem. Hej, zastav to, kurva. Jo, aha, vy oni si chtějí, abych hrál já test jejich hry. To jo, ale... Tak jo, no, nejspíš jsem prohrál bezvadný, až na to, že tohle je naprosto píčovina, ale tak okej, já jen budu hrát klidně. Bezvadný, tak teď na ostro, co? Bezvadný, tak jo, aspoň je tady pořád jako simničky, když si říkám, že využívám tohle zbraň, ne? Tak je tady si řádně sesekáme jednu nožičku, kurva drát, bohu, jsou strašně rychlí ty zmrdi. Usekej mu ty jeho ruku, joj, ještě jednu druhou ruku. A to jsou zmrdi, ty jsi mě usekal jeden kokouč. V žádném případě, a tři jsem získal, bezvadný. Na to, že jsem ztratil jeden. A další, haha. Tady prosekám, ne, neměj strach, kamaráde. Všichni? Ne, v žádném případě to rozhodně nebyli všichni. Vy parchanti, odpal to! Dobrý. Děcko, taky vyřízený za mnou, není nikdo? V pořádku, dostal jsem achievement a co tím netuším za co? Je to mimo provoz? Kurva, teda ono podle mě by za to možná byl i achievement, kdybych to nějakým způsobem bral vážně tu. Kdybych bral vážně právě ten styl toho střílení ty střelnice z začátku, ale jo, bohužel pro mě, já jsem si ji nějaký způsob neodemknul, nebo jsem si ji prostě nevšel do ní. A jedno, prostě a jednoduše musíme teď jít už někam jinam, střelnice byla jednoznačná. Jo, aha, vodo se nám to otevřelo jen proto, že jsme dokončili kompletní střelnici. Bezvadný, kurva drát, ono byla totiž trošku jináčí střelnice na nekromorfy. A rubínovka za 10 litrů, děkuju pěkně, kurva drát, hnedka se nám hodí nějakým způsobem životenská záležitost, taková menší pojistka. Tak jo, musíme ještě zachránit to jádro, jdeme tam. Tak, máme tu kamarády. A on je živej, lol, aha. Kamaráde, ty nemáš nohu. Okej, tak to chápu, že si chtěl umřít, že se tak umřel bez toho, aby si vykrvácel. Teda skutečně vykrvácel, kurva drát to, kolik nohy, teda nohy, krve tady je, to prdele, jako jasně, noha tady je taky, ale ty vole. Ne, pěkná noha, si krásu, on cvičil, co? Ta fyzika je bezvadná. Bezvadný. A do prdele, skurvený laser, ty si mi děláš prdel. Okej, torzo máme, co ty?
Jdeš se mnou? No, tak ti uřízli tvoji ručičku a je tady mrtvo hnedka. Parchanti skurvení, tak jo, stázi si rád doplním, jelikož bez stáze tady se upatíte tím parchantům velký. A plánek, velká lékárnička, bezvadný. Jo, proč ne? Tak, tosto, hezky dáme do tady toho stavu, prosím. Kurva drát, no jo, vlastně, ono to musíme, počkačkej, já to asi tohle. Dobrý, pro jistotu ještě hodím radši ještě jednou. Tak, doplníme si stázy a mizíme dál. Hej, v klidu ne? Jo, já to měl proběhnout tudy, ale jak to proběhneme. Ty parchante rychlej, no pojď vole. No pojď, jedna ručička, no druhá ručička. A mrtvej, ještě tvůj kolega někde? Vypadá to, že kolegové tu absolutně na tebe serou. Mně je to jasný, moji kolegové jsou tady se mnou, ale s tebou v žádném případě. No jo, no velká pravděpodobnost, že on tady kolegy nemá, teda má tady své kolegy, ale ne ty, který by asi mu mohli pomoct. Jako tehdejší kolegy, když tak vezmu. Co? Ne, je mrtvej. Chen's dead. You know that. I know my own fucking corporal. Chen, come in. Jo, on si myslí, že je jako nějakým způsobem živej nebo co. Teď si říkal, že to nemá cenu a proto se vypustil taky do prdele přímo do vesmíru a právě proto nám to úplně kompletně zničilo celý tady ten náš plán s těma lidma. Celou tuhle to rozsekalo, ten jeden člověk, to je tvoje jediná chyba. Já fakt netuším ve většině případech tyhle si na to, co on myslí, ale ok, no, jestli myslí, že já je pro něj ještě třeba záchrana, tak jo, já mu to jako brát nebudu, ale předpokládám, že v žádném případě bude, no rozhodně bude zklamaný, to jako říkám hnedka na rovinu. Ok, elektřina se teď spouští, dobrý. Věš, odsud pryč, ty skurvená elektřino? Tak, dobrý, mizím, skurvená elektřina. 100% tady budou ještě nějaký rychlí zmrdí, který nás budou chtít rozsekat těma jejich tentáklama. No, asi by to chtěl nějakým způsobem uložit tu hru, jelikož. Teď jich bylo celkem dost, takže v žádném případě bych úplně pětkrát nehodlal. Ečky, která z nich je lepší, já úplně, asi spíš ta bude dobrá, uložím si to tady. Dobrá. Ono právě vysoce pravděpodobně do nás půjdou, nejspíš půjdou ještě spoustu těch zmetků, hlavně pokud tady budou ještě další jiný druhy, třeba ještě mnohem rychlejší. Třeba takovýhle masakry, kurva dráty, střeva tady. To je ruka. Aha, oni je úplně rozsekali. Noha, ruka, druhá ruka, kurva dráty, to jako co se tady stalo, to vybouchlo až moc. Kurva dráta, ta dokonce nemá hlavu. Onem ztratil hlavu. A doslova, kurva, drát fakt, že jo? To je v prdeli v těch šacápkách. Já absolutně netuším v žádném případě, jak je možný, že se toho z toho mohlo stát jen tak. Jen jeden cápek, jeden nekromorf a co se všechno stane? Ten skurvený marker, ty vole, jak já ho nenávidím. Jsem rád, že ho pak rozsekáme. Teda mnohonásobně déle, v té hře rozhodně ne, ale jo, pak to bude rozhodně velká sranda. A do prdele, já věděl, že tady to nebude jen tak jednoduchý. Červené podsvícení? He? Co? Ty zmrde! Kurva drát! Aha, to ty smrdí. Tak jo, hnedka tady tvoje ručičky. Já chápu, že tvé bříško nesmí být na pánovo. To prdele, on vybuchuje! Jau, kurva drát! Zabij ho! To sraná děcko, vole. Dobrý. Kolik? Ještě jedno, tamhle běhá, já ho vidím. Zastřelo. Ustekej toho zmrda tady je, vole. Já ho vůbec neviděl pěkně. Ještě někdo? A neběhej, to pojď sem, děcko, kurva. Řádně. Tak, kolik vás tady ještě je? Aha, kamaráde. Jdeš za mnou, co? Parchanta jeden, to je rychlej zmrt. Čau. Chceš na mě jít, jo? To je zmrt, ale to se mu nepovede, jelikož já ořádně se sekám. Dobrý, nepovolnej, tu prdzel, on nejtě víc. Žádně prdzel. Ty zasadaj parchante, pojď sem. Kam si myslíš, že jdeš? Bez nohou už nikam neutečeš, haha. Ale ruce, teď ti rozsekám malinký části. Cápek je za mnou, co ještě? To pro? Prdel, ještě všechno vybuchuje, ještě ke všemu. Co mi děláte, prdel, tady to fakt není sranda v žádném případě. Prdele, to si uděláš, kuchu. Tak to jako vůbec, to je v prdeli, já potřebuji velkou zbraň, toho tu zbraní nejlépe, v žádném případě, tohle s tím se vás v žádném případě nechci nic smít. Dělej, jediné, co na něj funguje, je to, že tady ty záda má sakra hodně křehký, takže rozsekej ho.
Dobrý, to je jednodušší, než jsem si myslel. Lol. Tak jo, no, tak to bylo mnohem jednodušší, než jak jsem říkal, bylo to strašně jednoduchý. Kvadrát, ono je strašně jednoduchý. Jako jasně, předek má mega opancéřovaný, jenže jeho předek je naprosto k ničemu. Naprosto. A máme úzel z něho, bezvadný, tak aspoň že tak. Dobrá, ještě prohlédnu si tady nějaký způsobem zákoutí, jelikož odsud nejspíš ten velký parchant vylezl. Uhněte odsud, kurva, já tady potřebuji si dostat k těm mojím dobrým zážitostem. Dej mi to, prostě 10 litrů jen tak prostě. Tak to vypadněte, kurva drát, a tam těch dalších 10 litrů chci. 100% tam ještě něco bude. 100% kurva. Co to máš? Aha, jenom náboje, jáž prdel, a tak okej. Okay. Tohle tu zbraň nepohrdnu, ten pořádný laser nepohrdnu v žádném případě. Ale ty kráso, těch 10 litrů, to se vyplatí. Netuším, jestli je náhodou ještě další nějaký způsobem, nějaký větší ještě armor, který můžeme získat. Máme 4. level, ale 5. level je tady vůbec, kdo ví. No jasně, že jsou kurva všichni mrtví, teď taky to všechno Shen rozsekal, ale kompletně, to jsme mohli vidět, jak toho cápka propíchal naskrz. Teď tady měli kompletně celou střelnici, jak měli kompletně do nejlepší zbraně, jak je možný, že jeden nekromorf kompletně vyzabíjel, ale úplně, kompletoš. Já v žádném případě nechápu tohle ten jejich věcičky, jo takhle, takže pokud se dostanu přes ten oheň, to znamená, že na druhém konci bude pro mě velice důležitý loot, možná, já to zkusím, počkej, já si dám to, ten oheň semhle, dobrý, pohodě, klid, znamená, že tady někde by mohlo být, prdele, jo, aha. Dobrá, tak tady ta část vybuchuje a dává to oheň insta. Dobré vědět, kurva drát, já myslím, že to je volný výběh pro nás přímo. Bezva, kurva drát, já tady nějakým chcípu na nějaký dementní oheň. Hele, dobrý, máme to sejnutý. Lol, zrovna předtím. Okej, okay, oheň, ty vole, za chvilku začne určitě zase fungovat oheň. A nebo to prostě prubnu. Takhle, tady je úzel, ten potřebuju. A? Já 100 kreditů, kurva, tedy já, kdo by chtěl 100 kreditů. Tak, teď to začne plánat, že jo? No jasně, že jo, ještě bych do toho jednou vletěl. Bezvadný, teď to můžu projít. Tady nic nemáme, i když, kurva, tedy já, tady něco je. Jde tohoto přehradit? Ne, nejde to přehradit. Ne, by bylo až možná moc jednoduchý. Co máme tady, náboje, no jasně, že jo? Kredity a něco většího, prosím. Ale no tak, to si mě děláte prděl, jenom 1500? To už zmrdí šetřivý, no jasně, že jo, co máme na druhé straně, je tam něco důležitýho, kromě teda těch sviní, prdele, no jasně, že jo, ale jo, no by to možná šlo projít, ale fakt netuším, jestli tady na té druhé straně něco je, tamhle něco je, 100%, ale já netuším, kdy se tady to zprovozní, fakt netuším, takže zatím budu čekat, když já to zkusím prubnout prostě a jednoduše, no vyšlo to celkem jednoduché, dobrý, dobrý, jističe, protipožární systém, dobrý, a to by mělo být hotový, teď jen ten výtah ještě zprovozit musíme. A do prdele, kamaráde, mám tu plameny, seš problémový, haha, seš v prdeli, kamaráde. A dokonce jste v prdeli dva, já fakt netuším, proč jsem lezete týky, mám ten fakt dobrý oheň. Já nevím proč, ale oheň mám v tuhle chvíli celkem rád. Jako, fakt, že jo? Už jen kvůli tomu, že proč ne? Aha, si to rozsekej, dobrý. Potřebuji ten výtah. Pojď tam ten výtah, jo, už tamhle ten výtah vlastně je, takže dobrý. Když jim potřebujeme projít. Prosím, kurva, tak se uvolní. Prdele, tady člověk nebude čekat 5 let na to, než se nějakým způsobem uvolní oheň. Aha, to zkusím proti požárně. Já to dělám tohle. Tak, počkej, já tam můžu dát vlastně dvoje, ne? Oboje dvoje by to možná fungovalo. A ne, počkej, protiž požární šranetka do prdele, takže ještě musíme tam mít oba dva. No, to je lepší život, oboje dvoje, nemusím v žádném případě čekat. Do prdele, tohle čekat rozhodně musím. Už jsem si chvilku myslel, že jsem mrtvolnej, dobrý. To bylo celkem v pořádku, kde se tudy má dostat? Ne, tudy má se rozhodně nejde dostat. Dobrá. Tak jo, to by měla být kompletně vyřízená parchantovina, já jsem si myslel, že když se zapne kompletní nějakým způsobem ten jistič, ten protipožární, takže i ty kompletní trysky budou v pořádku, jenže oni v pořádku rozhodně nebyly, takže asi tak. Kdo by si taky měl myslet, jo, že nějaký trysky by měly být naprosto v pořádku. Skutečně trysky. Tak jo, no dobrá, máme tady nějaký motorsony.
OK, už jsem si chvilku myslel, že to chce znova zapálit, ta svěčina. Fakt, že jo, ty vole, jasraný oheň. Ty jo, ty co děláš jako kurva. Zastřel Chena, dělej! OK, má celkem výhodu. Zastřel ho, kurva! Boha jeho, kurva drát. Další kolega minus, to si zvíjáš prdel, no dokonce takzvaný skoro dva kolegové minus, to prdele. Ah, kurva drát, co z nich taky zbylo. Tohle to nechápu, jak to vysvětlíme Danielsovi. No jasně, že jo, musíme prostě zdrát. Zdrej! Já už to prdele zdrhám, kurva drát, rychle pryč odsud. Dělej, rychle pryč odsud. Utíkej, kurva, uteč, utíkej. Tady ty zasraný nekromorfy tady rozhodně, ty vole, tady to rozhodně ne. Dělej, utíkej. Tohoto nemůžem přežít v žádném případě, se všechno rozpadá kompletně do sraček. Hele, to je zmrt. Než tudy má, no, tak to ne, kamaráde, pojďte za mnou. Dobrý kamaráde, ty se tady upeč klidně, mister, upeč se tady klidně. Upečte se tady, vy zmrdi. Já to neprděl, rozbij to. Ty zmet si, já vás dám, vole. Pojď, vole. Zmrdi. Je mi jedno, kolik tady mám času, já na tebe mám času vždycky dost. Kolik tady mám, nějaký kredity? No, bezvadný, tak jo. Teď rychle do toho skurvenýho výtahu. Tohle to není výtah? Aha, okej. Okay. Kudy má? Dobrý, tudy má, hle. Ty tam ty vzadu, jo, a ono to zase zdrhá, okej. Okay. Dělej, Azeku, musíme mu zdrhnout, tady všechno rozsekává se, kompletně tady všechno vybuchává. Tak to je zase na elektřina, dělej. Tak, a zdráme. Prdele, zase na elektřina. Jak já nenávidím ty elektřiny. No tak tudy má, já nevím, to všechno vybuchuje, všecko, kompletně všecko tady vybuchne. Tady taky, vole, pryč, kurva, kritické poškození, nebo co to je, vole. Tudy má, no jasně, že jo, tudy má zdrhej, kurva. Pryč, kurva, utíkej! Pěkně jsme se rozsekali. No do prdele, tohle bylo jediné štěstí, jen tak tak. Oh, kurva drát, tak jo, no, kudy mám jít, kudy mám. Přesně tak, bylo to ofous, jen tak tak. Along with every Unitologist on the ship and their marker. You need to... Wait, someone's opened the door near the bridge atrium? It'll get you to the crew deck, but who's left with that kind of clearance? Ten doktor, nebo očkej, co? But we have to get that shuttle. For God's sake, be careful. We're all that's left. No my dva, jen co je pravda. Hele, další chapter hotovej, kurve drá. To byla jen ta celá loď, jeden chapter. Bezvadný. Mrtvý při příletu, konec dnu, kapitola 10. Ani netuším, kolik je tady kompletních kapitol, mám pocit, že 12 kapitol je kompleto. Uhu, za chvilku se nám to už pomaličku krátí, jen co je pravda. A pak se hnedka pouštíme do fíru, haha. Ani netušíte, jak se na něj těším znova. Tak, ale počkej, já se potřebuji někde uložit, je tady nějaký, já tady nějakým způsobem uložidlo, a tady je přímo uložidlo, no jasně, že jo. Otravuje nás to někdo? Nikdo nás tu neotravuje. Budeme muset samozřejmě ještě jít samozřejmě dál. Nicméně, to bude vše pro dnešní epizodu. V pravém horním rohu můžete nalézt odkaz na tlačítko playlist, kam postupně a pravidelně přidávám epizody. Mezitím, pokud nechcete propásnout další část této Let's Play série, nezapomeňte na odběr a uvidíme se příště u další části. Tak, čus.